Letošní novoroční ohňostroj v Praze bude velkolepá show světových parametrů. Název letošního ohňostroje bude Praha svobodná, který vlastně má nese přízvisko 30 let od sametové revoluce. Budou to teda připomínky vlastně listopadových a dalších událostí, které vedly vlastně ke svobodě našeho národa. A formou to bude vlastně vyprávění otce, který vypráví svoji dceři, jak ty události vlastně celé probíhaly. Bude to takové alegorické zobrazení. My, co bychom si přáli, je, aby ten ohňostroj samozřejmě nerušil žádný zvířectvo, takže jsme se domluvili s organizátory, že by měl být trošku tiší, ale zároveň by měl být spektakulární a bude hrát hudba k tomu, tak doufám, že to bude hezká podívaná. Hlavním hudebním motivem celého ohňostroje bude píseň Modlitba pro Martu. Pořadatelé každoročně chtějí přijít s nějakou novinkou. Té se návštěvníci dočkají i letos. Letos budou vlastně k dispozici opět novodobé efekty, které jsme nechali vyrobit od předních světových evropských firem ze Španělska a z Itálie, které vlastně diváci zde ještě neviděli. Konkrétně se můžeme těšit na nějaké větší velkorážní kulové pumy nebo poměrně zajímavou střelbu z vysokozdvižných plošin, kterých v minulých letech byly 3 kusy k dispozici, letos budeme mít 5 kusů. Já pevně věřím, že i letošním roce přijdou Pražané návštěvníci Prahy se podívat na pražský ohňostroj, který bude již tradičně 1. ledna v 18 hodin, bude vystřelován z Ledenské pláně. Nejlepší místo na pozorování novoročního ohňostroje tak bude z Dvořákova nábřeží, Čechova mostu nebo Pařížské ulice. Lukáš Kubát, Televize Praha.